Čus lidi, já vás tady dám u nového videa. Dnes máme nové video z Warzone Chase. Uděláme teda z toho sérii. Ano, uděláme z toho sérii. Uvidíme, jak se nám to vyvede. A jinak dneska ještě vyjdou 2 videa. Jedno ještě z Brawl Stars a druhý ještě na Xboxu. Dám něco prostě vymyslíme na Xboxu. No a já ještě mám tady vymyslenou, už jsem tady něco trošku hrál, jo. Už jsem tady něco trošku hrál. Jsem hnedka pustit hnedka první závod. Uvidíme, je to takový 3D hra, můžete už vidět. A jdeme se soustředit. A nezapomeňte, že odběr, like, sdílení kamarádům. A hlavně potřebuju ty odběratele, teďka jsem se mimořádně seknul. A on to je docela lehký. Musíte to pěkně počítat, je to 3D a je to hodně špatný. Teďka to jsem udělal. Teda 3D, je to i na PlayStationu. A je taková karma. LOL. Jako vážně za kamerou se mě daří. A tady jako ne. Tady vážně ne. A nějaký benzín. Hlavně úkolem této hry je se dostat do top 3 aspoň. Dostaneme nějaký kodny. Určitě tuto hru budete mít v popisku. A já jsem zase tohle udělal. Ach jo, okay. Je to úkolem prostě vejít v top 3. To asi úplně všechno. Máte tady 3 lapy. Yes, už to tady doháním. Yes. Jsme pátí. To je špatný. Má ještě jeden lap. Je to obrovský, ale obrovský 3D. Dneska ještě vyjde Brawl Stars a na Xboxu. Si zahrajem. Teďka už nevím, to se nechte překlapit. Možná FIFA uvidíme, nechte se překlapit. A jsme 3. Pojď to dáš. Tamhle je cíl. Jsme aspoň druhý. Yes. Druhý a co první? Že se nadáme, co? Ne, benzín. A my jsme dali první místo. Lol, tak to ani nechápu. Yes, takže jsme skončili první. To je hodně dobrý. Ale nedostaneme možná žádný bonusový. Kojene. Plus 26. To není úplně špatný. Next race. A já nevím, ale za kolik to bylo ta další mapa, takže tohle očekávejte. Očekávejte sérii. Jo, to je od 400, já to budu mít, takže dneska bychom mohli už konečně otevřít ten level. Ten o to pokusit. Na tuhle mapu a uvidíme. Myslím, že otevře tohle auto a to bude dobrý. Jdeme na to. 3 meč. A vyrážíme. A to jsme udělali hodně dobře teďka tohle. Tohle bylo úplně báječný, to jsme teďka udělali. No to si děláte srandu, mě tak tam bude dostrkli, já vám dám už ani. V žádném případě. Kamo, mě odstrčil. Večerovka, kámo. Pojď. Jsme na první místo. Tak jsme celkem na tom dobře, ne, on to použil, no vlastně. LOL. 7, ok. To není úplně špatný. 5., 4. Tak jako na začátek, to je úplně výborný. Lidi. Jak to, že mi tam strkal do toho? Jsem 3. Ne, 4. 5. dokonce, tak to není možný. Tady toho týpka chci hodně dohnat.
mě překvapil. Co tady toho? Toho dám taky. Druhý místo. Kde tam ten tamhle. To musíme dohnat ten tamhle přede mnou hnedka. Tak pojď, musíme tohle vyhrát lidi. Dobrý, to nebylo on, ok. Potřebujeme víc speedy. Ale jo, už ho doháníme. Tak to bude ještě těsný. Co to je? Já jsem normálně zabrzdil. Co to je? Kapřicám, co to je? Jak to, že jsem zabrzdil? To si děláte srandu. Plus 0, no tak to je špatný. Tak to je škoda. Chci dneska otevřít novou mapu. Pojďme dáme tomu ještě předposlední pokus. Takže to dáme. Tak pojď, rázem. Vystartujem. Nebudu to zatím používat, to budu v minulosti, to je asi špatný takhle používat na začátek. My jsme 16. Ale už jsme tím dál lepší. A to se mně líbí. Onak je to docela lehký tato hra, že si ji určitě stáhněte Matý. Zase to říkám podruhý v popisku a já jsem zase narazil. Ach jo, jsem v tomhle noob v téhle hře. Ale nemusíte mě hejtovat do komentáře, teďka to bylo trošku těžší, to je fakt úplně 3D lidi, takže fakt vám říkám, stáhněte si tuhle hru, je to super. Zároveň, když jste v top 3. Já jsem nabral hodně velkou rychlost a mohl bych nějaký lidi předběhnout. Dádu prčit. No, to ne. Mě vůbec nedaří. Vždycky jasně, teďka jako prostě první jako hru, jo, první, no. Já to srandu, ne. Ty místo a tohle musíme na finál lap. Jak se mi to seká. Není možný. No, tady týpka musím dohnat. První místo. Yes, takhle se mi to líbí. Takhle se mi to reálně líbí. Polber. Yes, asi skončíme. Já jsem úplně. Takže myslím, že máme novou mapu, pokud se nepletu. Podíváme se ještě. Jak to? To není možný. Jak takže máme plus 0, co to je? Je možný. No tak určitě nechci utratit tolik korun. Tutoriál to taky nechci a to taky ne. Ok. No, tak jako. Tak jako. Nevím, no. To je od 700. No. Ty krásně, ať to ještě tady do. No, tak to nevím, jestli dáme. To úplně se to mě nechce ani věřit. Chceme spustit jen tak tutoriál. No, radši ne, já už jsem to použil předtím, takže no to je asi všechno k této hře, to bylo takové jakoby představa téhle hry. Určitě nezapomeňte dát odběr, like, sdílejte tohle videjko kamarádům, budu moc za to rád. A hlavně namačkej tam ten odběr o 106 prostě a dneska ještě vyjdou 2 videa, takže se máš na co těšit. Nevím, jestli dneska možná jedno videjko vyjde zítra v pátek, takže já se loučím a čahoj.